Já bych vás chtěla přivítat tady v Hrábově Vile, sídle úřadu městské části Praha 8 a na společenském večeru slavnostní zakončení sbírky Myslíme na vás, kterou i někteří z vás nám pomáhali realizovat a někteří z vás přijímali dary. Takže je to taková závěrečná akce po těch 14 dnech sběru těch dárků a oblečení a všeho, co vlastně se sbírá. Zastavte se na chvíli v předvánočním schonu a vzpomeňte na druhé. Takové bylo motto charitativní sbírky Myslíme na vás, kterou zaštítila paní radní Markéta Adamová a společně s duchovním otcem sbírky Michalem Švarcem ze servisního střediska pro správu majetku městské části Praha 8 ve čtvrtek 15. prosince v Grábově Vile poděkovali všem partnerům a ředitelům škol, kteří se na tomto projektu podíleli. A výsledek sbírky překvapil i samotné organizátory. Ohromná účast a ohromná touha pomoci. Původně jsme měli na skladování těch vybraných věcí určen menší prostor, který by se vlastně využil i následně pro distribuci těm dotčeným a osloveným neziskovým organizacím, ale nakonec jsme neměli kam ty pytle s věcmi a s hračkami a s oblečením dávat, takže jsme postupně expandovali do další a další místnosti. Nakonec jsme pokryli 80-metrovou plochu do výše asi metru a půl různými, jak jsem řekl, hračkami a oblečení pro děti. Nejenom organizátory, ale i ředitele škol překvapil tak velký zájem u rodičů o tento charitativní projekt. Tato předvánoční akce, která proběhla ve školách teď v průběhu předchozích 14 dnů, nás potěšila i překvapila zároveň. Potěšila v tom, že rodiče přinesli hodně věcí, hodně dárků a tím vlastně potěšíme ty, kteří tu možnost nemají. Takže věřme, že takový akcí bude ještě víc. Na závěr všem zúčastněným zaspívala zpěvačka Petra Černocká, která uvedla, že určitě k nám na Prahu 8 ráda znovu zavítá při další podobné akci. Jiří Vítek, TV Praha 8.